Jak dlouho jsi to stavěl? Od jak živa. Tady si totiž můžu dělat, co chci. Tonda je unikátní, je to unikátní loutka, podle mě je to na zápis do Guinnessovy knihy rekordů, protože v reálný animační loutce nikdo tu celou loutku nerozsvítil. Na prvopočátku byl statický panáček, který se musel natlustit, aby se do něj mohly vlézt lustra, včetně drátku a kůže. Díky tomu potom vznikla forma. Mým úkolem bylo vymyslet loutku tak, aby mohla celá zářit. Do Tondy vlastně přichází tenhle animační provázek, který obsahuje dva vodiče a ty tady vlastně pod oblečením vchází do Tondova krku. Tonda má vyměňovací hlavy, takže může mít normální hlavu, zamračenou hlavu, svítící, potom může mít i nesvítící hlavu. Pokud loutka má být plně animační, tak ty rozměry jsou příliš malé a vždycky je tam vidět animační kostra. Proto svítí pouze hlava a ručičky. Animační kostra vychází v podstatě z lidské kostry. Měla by být schopna udělat téměř to, co člověk dokonce někdy dokáže víc, protože se může protáčet noha v kloubu kolem dokola. Je to výsledek jako mnohaletého procesu hledání. Tam jakákoliv nepřesnost prostě hraje roli, že potom ten kloub vlastně šmajdá. Šéfem ty kostry animační musí být animátor. Ne naopak, aby prostě kostra si dělala to, co chce, a animátor z toho byl nešťastný. Tato loutka svítícího Tondy je jedna z nejnáročnějších, na kterých jsem kdy pracovala. No přijďte se podívat do kina.